Dobrý večer, přátelé. Vítejte v PM klubu. Vítejte na finále soutěže Czech & Slovak Photogirl 2021. Zkrátka jsme měli strach, že to opravdu bude poslední party letos. Vy dostanete kšeft moderovat na Czech & Slovak Photogirl a vy se těsně předtím oženíte. Oba dva. Ne spolu teda. Petra Pecuchová, číslo 4. 12, Miko Nejetlíková. Andrea Nedralová. 7. Přátelé, děkuju vám, že jste přišli, děkuju porotě, zatleskejte sobě, zatleskejte porotě. Užijte se.